Máme pro vás informace z regionu. Pěkné středeční poledne. Vysoké mrazy z půlky prosince se projevily na stavu silnic. Přibylo výmolu, které je potřeba opravit. Na podrobnosti se silničářů ptala Kristýna Prokešová. Běžkařské trasy v Jeseníkách znovu střeží andělé bílé stopy. Jde o dobrovolníky, kteří na vybraných úsecích hlídají, aby pěší turisté neničili stopy běžkařům. Správci běžeckých tras službu zavedli před 3 lety. V covidových sezónách ji ale přerušili. V olomoucké arcidiecézi vrcholí přípravy na novoroční tříkrálovou sbírku. Dobrovolníci pečetí poslední kasičky a chystají sbírkový materiál. 30. prosince čeká koledníky v katedrále svatého Václava slavnostní požehnání. Do terénu vyrazí mezi 1. a 15. lednem. Největší dobrovolnická akce v České republice má kořeny právě v olomoucké arcidiecézi, kde se taky tradičně vybere nejvíc peněz. Některé hrady a zámky v Moravskoslezském i Olomouckém kraji zůstávají otevřené i mezi svátky. Vánočním programem se snaží návštěvníky přitáhnout třeba hrad Sovinec nebo zámek v Bruntále. Oba patří pod Bruntálské muzeum. Letošní sezóna byla podle jeho ředitelky úspěšná. A v Olomouckém kraji míří lidé třeba i do tamní zoologické zahrady. Na Štědrý den vyrazilo na svatý kopeček přes 1500 návštěvníků. Detaily přidá Monika Tihlářová. Z poledních zpráv je to všechno. Pěkné odpoledne a na viděnou v 6 u událostí v regionech.